Nazdar, Juřo! Zdar! Zdar, kámo! Dneska je druhý nejkrásnější svátek. Jasný. Jánku, já ti řeknu, že ty seš jedinej, Dobrý kdo kámoš. si slaví, který je fakt motorkář. Že ne za každého počasí. Na něj je vždycky spolek, na Dělánka. To je, jako, to je dobré čas. On se teda ozve na poslední chvíli, ale... Takže jsme tady. Kawasaki Day. Po kolika letech, Jirko? Po dvou. Po dvou. To je nejlepší sestavě. Jasný. Ještě chybí Radek teda. Předseda. Tričku jsem si nevzal. Taky nesedíval. Ty jsi vzal tričko? Tady jsou ty šperky. Ježišmarja, to si neříct. Moje říká, proč nevemeš to tričko? Já říkám. Já jsem si ho chtěl dneska obycat, říkám ty vole. Já říkám, ale to se nušpí na tu chvíli. Jedeme s Jirkem. Máš si to zadní kůl. A tam dneska budou policajti. Není měkká. Ne, měkká. Světa? Vyberou ti dneska techničák. Škoda. Dávajte na něho kucí pacha. Jo. Hlavně, ať nejezdíte do těch jídlančiček. Že on to tam bude chtět jet jak to želí, jako. Že? Jako. Ty vole, Davide, vole, tak to teda vymažeš, vole. Jsou tinky linky, vole. Tak Jirko, řekni nám první dojmy, jak to žehlí. Ty vole, víc moc. Jako líp jak to GSO to jo, ale ty vole za 400 ščoglů poset úplně na hovno oproti GSu, sedím na motorce. To je pravda, tak to má být. Ale, hele, on je tam nastavil sport, ty vole, já tam teďka chci... No to si musíš dát to nejměkší. No, ale on mě tvrdil, že na to nemá vliv. Jo? Jo. Tak já to zkusím, ale já nevím jak.
Jo, hele, Road. Road. Rhein. To je déšť, ne? Ano. Rider. To seš ty. Co to je rider? To nevím. To seš ty, to je řidič. A jo, takže to je osobní nastavení. Ty seš rider. Ty jsi nás našel? Jo. Dobrý, já jsem myslel, že jsme ti ujeli, že Jirka valí jak hasič. Strašných aut. To jde jak prase, vole, to teda ty vole. To oproti tady tomu, oproti GSu, ty vole, tam jdeš 50 na 6 a přidáš ty vole, a to dovalí celý, vole. Aha. GSO může jít do prdele. Hele, teďka jdeme zase zpátky, no. Ráň, no já nevím, co tam super, no, to bude jiný. No, tak. Nerozbijím to. Já jsem si zpíval, a já ne, až že bych ti ukazoval, aby jel. Jo, zpíval. A co jsi zpíval? Hajásíček, jo, bude to tam? Na videjku? Tak Jirko, řekni nám první dojmy. To je dobrá. Jo. Řízek dobré. Ty máš řízek? No a jinak? Opět, úplně jak vína. Jo? Tak už jsi dal objednávku? Ne. Proč? Takže. No tudy ne, jak je ten červený a zelený je cíl. Jako. To vypadá, že pojedeme přes Ivančice. Ne. Ne, Do Ivančic je ne. zákaz, to říkali právě na ty policajti uniformovaní. A proč? No, že to je mimo, oni doporučují to Zavorat zakopat. Ty Ivančice jako No, vyloženě. Zavorat zakopat. Ale oni tam byli taky na tom starozdarky, stejní policajti, tak to se mně nezdá. No, protože oni hlídali, aby tam nikdo nevěl. Aha, tak to jo. Kde? Blbečku, nenahrávej to. Přes hlídnu pojedeme kolem Milďáska. Kecáš. No, kolem Milďáska, tam máme zazvonit, každý, kdo pojede. Ty vole, Ty bude mít radost. to se zase bude přehřívat, ty stroje. Nebude, oni říkali... Hádej, jakou motorku si koupím. Jakou? Tu s těma majáčkama. To se mně líbilo. Tak jo, jsme tady. Na okruhu. Tady je Jirka. Nahrávajte se. A ještě Tarzan nám chybí. Říkám, že vím, jakou motorku si koupím. Tu, co nás spolu vyjížděla. Ta je rychlejší. Která to je? S těma majáčkama. Jo, RTčko, no. Tak, to si koupím. A i s těma majáčkama. Tak jsme na polygonu. Jo. A tady budeme dělat ty osmičky. Tady.